William Lobkowicz. Prosím, přijměte místo. Děkuji. A takhle, jste asi pochopili, tady nemusím říkat, co náš další host je zač, když se jmenuje Lobkowicz. Jak vás mám oslovovat? Jenom William se stačí, já myslím. Takže princi, kníže, něco takového? Prince moc ne, my nepoužíváme naše tituly momentálně. Chyba? Je, možně jo. Nebo šlechtic, ne, taky. Moc ne. No, tak moc ne momentálně. A vy se teda živíte čím, když nejste princ? No, momentálně, no, samozřejmě jsme ztratili tituly, že jsme si nastavili naše výborní republiku. No dobře, 1918, no, ale my Češi jsme takový devotní národ, my rádi říkáme furt všem, jako pane princi, pane kníže, pane hrabě. No, já jako mezi kamarády a tak dále, mezi lidi, já myslím, je to jenom používám William normálně. Ale kdyby náhodou jsem v jako Británii nebo něco, je to normálně princ. No, jste princ. Mimochodem, vy asi budete mít ne kamarády takhle ze světa, ne? No, Prince William je kamarád? Prince William není kamarád, není. Bohužel. Není. Já jsem teďko takový zblblej od té Terezy, jako. Tereza možná svůj kamarád. Prince William, já možně ne. A Prince Harry, já jsem Prince kamarád. Aha, tak dobře. Tak jako. Pardon. Čilejte. Stačí, já mi připadá trošku méně cenej, dobře. No a vy nemáte nějaký nárok na britský trůn? No je to komplikovaně, protože jo, to... ten britský trůn, oni přijdou z jednou německou rodinu taky, originálně. Takže nějaký z moje předci taky jsme nějak spojení s tím britským trůnem, ale já myslím, že jsem jako 750 na trónu, nebo něco takového. No, kaspoň něco. No, teď začínají mít děti taky, takže je to mnohem víc komplikování. Takže já myslím, na britský trónu nepůjdu být. Nebudete, tam si neděláte šanci. Ne. No, vy se víc věnujete tomu umění, sbírání. Ano. A vy se staráte o umělecké sbírky. Pravda je, že ty vaše sbírky nesmí opustit Českou republiku. Mm-hmm. To je důležité říct. Takhle, můžete je prodat, ale tady nikdo nemá snad... Ani pan premiér, že tolik peněz, aby to koupil? Je to komplikovaný věc, protože jsou všechny ty sbírky jsou kulturelně moc důležité pro státu samozřejmě. A my taky nic chceme prodávat dokonce. A pro nás chceme spíš to ochovovat a sdílet ten celý svět. To je od vás hezky, to je takový ušlechtilý. V těch sbírkách jsou originální díla od Beethovena, Mozarta, Haydna, Handla. Přesně. A Velázquez, tam je Cranach obrazy. Ano. To jsou hezké věci. Jsou hezké věci. A je tam vždycky něco pro někoho jiného. Já miluji provádět vždycky, takže a vždycky zkusím si najít nějaký způsob na něco, co inspiruje lidi taky. Ať najdou nějaký obraz, co mají rád taky, nějaký hudbu nebo něco. Takže je tam něco pro všechny. Jo, je pravda, že vám spousta skladatelů věnovala svoje díla. Ano. Pátou, šestou, koliká to ještě symfonie Beethoven? Ten sedmý kníže z Lobkowicz, no, byl on, Beethoven dedikoval ten třetí, pátý a šestý symfonie, ten sedmý kníže. Pro Lobkowicze, kdybyste to nevěděli, jako. To je osudová, ne, páté, taková, ty méně známý věci, jasně. Do toho jste získali rodný dům Antonína Dvořáka. Ano, přesně tak, my jsme... Co s ním budete dělat? No, momentálně jsme to dostali zpátky od ten Národní hudební muzeum před rok a půl. A s naše sbírky a všechno, co děláme, my zkusíme přemýšlet, jak můžeme sdílet minulost, abych můžeme tvořit budoucnost. A pro nás ten Dvořákový dům je takový zajímavý místo. Je to jenom 35 kilometrů z Praha v Nalhoze vsi, kde máme další zámek, kde máme části naše sbírky. No a pro nás chtěli jsme trošku víc podívat na co inspiroval Dvořák, až žil tam do 14 let. Jak důležitý byl ten kostel, ten řeku, co tam bylo, ty lesy. A chceme tam vytvořit takový muzeum, kde lidi můžou si vidět přesně, jak žil Dvořák, jedno moderní místo, inovace v ten celý muzeum. A taky chceme inspirovat lidi dál. Takže doufáme, že Nalhoze vsi bude být na kulturní mapu světa. Kdybyste chtěli, tak třeba já si budu představit muzeum z rodného domu Terezy Maxové. Ano, já jsem z Podřipska taky. Kousíček, ano, z Pomyšl. Taky. Z Podřipska? Ano. Tam je problém teďko s řípem. To jsem se chtěl zeptat, teď se o tom mluví, o tom řípu. Co tam je za problém?
No, momentálně... Budete prodávat ho, nebo co? Říp patří naše rodinu, což je něco, co hodně lidi nevidějí. To se nestačili všimnout, to je teprve 400 let. 400 let, přesně. Takže, no, lidi nešimli na to. No, nevšimli si tady takové novinky. Stále říp, no, bylo v naše rodinu po 400 let a my jsme to dostali zpátky v restituce taky, jenom během komunismu nepatřilo to nám. A pak, hodně lidi začínali na to vědomit, ale pro nás říp je samozřejmě jedno moc důležité místo. Známe, jak důležité je to pro ten český národ a z tenhle důvodu chceme to nechat otevřeno k veřejnosti do budoucnosti pro další 400 let. Takže nic se nezmění tamhle. Je to... Máte čas tam zaskočit 400 let, to je ještě otevřený. Nejde bezplatný. Bezplatnost, samozřejmě. Do budoucnosti. Do budoucnosti to furt necháte zadarmo. Samozřejmě. Já to miluju taky, já jsem tam šel, až byl jsem trošku mladší a stále každýkrát, já tam půjdu, je to vždycky zážitek a hezky. Takže stále chceme, abych lidi mohli to navštívit a tak dále. A výstup na Říp západní stěnou, to je zážitek, to já znám. A mimochodem z těch vašich sbírkách jsme říkali, že toho tam máte hodně. Mě zaujalo, že váš prapředek, vášnivý muzikant František Josef, který právě podporoval Ludvíka van Beethovena, tak intenzivně sbíral umění, byť se mu v tom jeho žena, z rodu Schwarzenbergu, a snažila zabránit, až zkrachoval. Ano, přesně. A to je velká vášeň. To bylo komplikovaně, protože ten sedmý kníže, no, byl trošku blázen, musím si říct. Byly tam dvě orchestry, kdo jenom pracovali pro ty Lobkovicově během téhle dobu. A je to zajímavé slyšet, vidět ty diáře od jeho děti, kdo říkali, že měl víc zájem o ty hudebníci a ty skladatele, než jeho osobní děti, protože vždycky pozval i všechny na večeři, no a měl moc zájem o jeho děti, jenom měl zájem o hudbu ten celou dobu. A kvůli tomu... Taky mezi dětma nebyl žádný Beethoven, to chápu. Já nevím, jestli vy máte ten stejný problém jako... S Beethovenem ne. No, z vaše děti, já myslím, no. Já nevím, jestli máte, ale... Ne, ještě ne. Ještě ne, dobře. Možná tak... proto s ním mám problém. Ok, dobře, tak... Prostě on miloval hudbu a kvůli tomu jsme zkrachovali. A je to, já to normálně neříkám tak o ně, ale je to kvůli ty Schwarzenbergy, že... A měli jsme výhodu. Oni nás pomáhali finančně hodně v 18. století. A no, kvůli ní jsme úplně neskrachovali. Takže zapať pánu Schwarzenbergu. No, musíme ho, no... Je to dobrý mít takovýhle příbuzný, no. No, je to, pomáhá to. Jo, teď to moc nejde. Teď to ne. Moc ne. Schwarzenbergové teďko jsou nějaký držíka škle. No, nás nepomáhají hodně, já musím si říct, no. Mám jí kontaktovat, jo. Jo? No, možná mají něco, já nevím. Orlík mají. No. Já nebyl prodali. Dost zámky máme, já myslím, že... Jo, máte dost zámku, nepotřebujete. To stačí. Vy taky něco hrajete? Já hraju trošku na saxofonu. Na saxofon. Nejsem moc dobrý, ale musím si říct, musím na to pracovat. Během covidu já jsem začínal hrát trošku. Jo, takhle. A sbíráte něco? Známky. Trošku, takže... Už máte Aršík s Maxovou? No. Já nevím, jak velký je tvoje kolekce. Ježiš, ale... já nemám, ale... Okay, dobře. Ona nesmí, ale ona, okay. Ona na nich je. Okay, ale dobře. Jestli mě zveš na svou kolekci známek, přijdu se podívat. Dobře, tak přijdu. No. Rafinovaný, nejde na to přes brouky, ale rovnou přes známky. A ta by přinesla potom svoji vlastní, jako 25 kusů. Super. Tak to přidáme do kolekce. Ale už jsou to ty, který se ne... Nelížou. Aha. To nevím, jestli zná to slovo. Okay. Že se to teďka je to jiný typ známek, že se jenom takhle jako odlepujou. Tak to nejde, tak to se nevezmu, já nevím. No. Já bych potom, aby to ty filatelisti jako covid nám úplně zničil jako sbírku známek, no ale, aha. Ale budu mít známku příště, bude to nadace. Ale my se s Williamem známe, tam vřele doporučuji jako prohlídku. Opravdu je to výborný průvodce. To je pravda, vy provázíte, že jo, v muzeu? Hodně, ano. Na třikrát udělal zkoušky průvodcovské po vlastně muzeu. Přesně, a to bylo komplikování, moje otec chtěl, abych se naučil každý obraz, abych se viděl jsem přesně, kdo každý přece je. A já stále naučím víc a víc. Ale, takže teď už vám to jde, teď už má o to máte co říct. Už to jde. Je to povolení, že můžu provádět. Máte povolení, že můžete provádět? Mám povolení provádět momentálně, ale to bylo těžké. Po vlastním bytě, to je dobrý. No, ale otec vždycky chtěl, abych naučil jsme všechno. A já nemohl jsem začínat provádět. Já jsem začínal pracovat u Lobkovický paláce, například jsem prodával tam zmrzlinu a jsem také uklizil během ten celou zámku taky, takže
A naučil jsem hodně různý věci. Jako například já jsem šel na ulici a prodával jsem nějaký italský gelato a přišel jsem k lidi a říkal jsem, prosím vás, nevíte náhodou, kolik je momentálně? Mě řekl, já myslím, že 14.30. Já jsem říkal, to je zajímavý, protože na moje hodinky říká to, že je to čas na zmrzlinu. A my máme ty nejlepší zmrzlinu. No tak to nějak fungovalo. To bylo úžasné. A musel jsem tam začínat a pak začínal jsem provádět potom. Jo, takhle než musí se zmrzlinu a potom... No, Lobkovický palác je na Pražském hradě jediný soukromý. Je. Barák. Palác. Ano. Já jsem si říkal, že to musí být skvělé, tam bydlet na Pražském hradě, ale vy jste mi pak vysvětlil, že tam je večerka. Přesně. Že v 10 se zavřou brány. 10 se zavírá. No, je to... samozřejmě máme jako... Je to komplikování tam žít, musím si říct, ale já tam nežiju. Jo, takhle, tam nežijeme. Je to trošku víc komplikování. A taky jste starý baráky, to nechcete, ale ne. je to komplikování. Vodu už vždycky nefunguje, stále jsou tam problémy s ty stěny, špatně se tam topí, vždycky to nejde. Takže vy máte Lobkovický palác na Pražském hradě a bydlíte kde? V nějaký bytě, 10 minut z hradu. Takže něco menšího takový paneláček. Menšího, samozřejmě. Jo. A momentálně něco dobře se dopadlo. Bylo tam jedno, rodiče měli byt během covidu. Normálně to používáme pro nějaký archivisty nebo historky, kdo přijdou a pracují v rámci naše sbírky. Já jsem říkal, no normálně, my to nepoužíváme momentálně, můžu tam jít. No teď mám pronájem zadarmo, je to úžasný, momentálně. Takže jsem to dobře vymyšlel. No hezký to máte. Mimochodem, vy jste se narodil v Americe. Ano. Ale už předtím, než jste se narodil, jsem váš tatínek přijel. Ano. Po pádu komunismu do Československa tehdy. Tak. To si vás jako odskočili, porodili do Ameriky, nebo? No, oni přišli tam, skočili tamhle, měli mimino, pak jsem vrátil zpátky po měsícu. A no. Ty aristokracie, tomu nerozumím, jako prostý člověk. No, Jsme šli, byl jsem ten první dítě, a máma je půl francouzská, půl rumunka, otec je půl Čech, půl Američan, tak jsme takový mezinárodní rodinu a já jsem narodil v Americe, pak po měsíce jsme vrátili zpátky a žil jsem můj celý život tady, ale šel jsem k mezinárodní školu. A začínal jsem u jednou britský školu, kde jsem měl britský přízvuk, pak u té mezinárodní školu byl to trošku víc americky. A to trošku naštvala moje babička taky. Ona přijde z Kentucky v Americe. A já jsem říkal věci jako bin místo trash can. A ona říkala say trash can. Jako zkusila mě přisvědčit ten americký přízvuk. No a teď to mám. Doufám, že je to pochopitelný taky. Jo, cože jste studoval? A historie a kunsthistorie. Historie taky. A uměleckou historie. Jo, ale kde? A v Harvardu. No i kde jinde. Na Harvardu taková běžná škola. Yeah. To je těžká škola, ne? A je to moc těžké tam dostat, ale pak si lidi vědomí, že můžete užít tvůj čas taky. Pak už mejdany? Byly tam nějaký mejdany. Jo, nic to můžu, nemůžu si mluvit na televize, já myslím. Moji rodiče se koukají, takže musím se dávat pozor. Ale byly tam nějaký mejdany. Tak fakt, že rodiče to platili, co? No, to a to je drahý školní. Je. Ale bylo to zážitek. Miloval jsem můj čas tamhle a pak hned po chtěl jsem se vrátit. Tady se cítím domů. A pro mě jsem ten první generace moje rodinu po komunismu, co tady žije. A samozřejmě jako mluvím s tím přízvuk a je to trošku, musím se ještě pracovat trošku na moji češtinu, ale já jsem hrdý, že jsem Čech, mám české občanství taky a my chceme tady zůstat a být součástí tenhle státu a tady žít dál. No to už se rozhodnul váš tatínek, který mimochodem původně chtěl být operním zpěvákem. Přesně tak. On žil v Americe pro skoro jeho celou život, teď jsme tady 30 let a tam taky měl zájem o historie a hudbu a neviděl přesně, co bude s tímto dělat a pak přišel ten revoluce, takže to trošku pomohalo s všechny ty sbírky a všechno, co děláme momentálně. No ale předtím měl zájem být opravdu zpěvák a moc dobře si zpívá taky. A jednokrát na ulici on začínal jenom zpívat trošku nahlas. A pak můj máma slyšela nějaký pán, kdo zpívá na ulici.
a myslel, že byl trošku blázen taky a pak dokonce si seznámili a pak zbytek je historie. U vás všecko historie, ale dost daleka. Ale váš tatínek, jestli jsem to správně pochopil, teda zbalil maminku na operní zpěv. Trošku. Ne úplně na operní zpěv, ale jako zpívá na ulice a ona to slyšela, začínala kecat trošku. A to asi nevěděla, ne, že to je Lobkovič? Vůbec ne. A ona byla co? A ona byla v Floresku, se to jmenuje. Je to přírezvěno starý rumunský rodinu taky. Jo. A to nebylo plánovaní, ale musím si a říct... A teď divný, že když na ulici zpívá aristokrat, že nemůže jít kolem sebe, kolem něj třeba prodavačka květin. No, možná, musí starý rumunský rod. To vyšlo taky. No ale co je zajímavé taky je, její rodinu je starší než moje otci taky. A ona během jako, kde to bylo, 16. století nebo něco... A byly tam dvě Floresku, kdo přišli z Rumunska, protože během tenhle dobu ty otomány začínaly atakovat Evropě. A přišli tady k Praze, protože viděli, že Rudolf ten druhý ho tady byl a chtěli zeptat pro pomoc z tenhle válku. Ale dokonce Rudolf druhého nemohl setkat s ty Floresku, tak oni setkali s Lobkovicovi, s Děděk Vojtech z Lobkovic, ten první kněže z Lobkovic. Takže to jsou můj pra dědečky na moji mámy stranu a moji otci stranu. Oni se seznámili na ulici a pak potom zjistili, šli na nějaký bar. Ale zjistili to potom. Prapřed si spolu kamarádili na dvoře Rudolfa II. Běžná historka. Ale se vzali, potom si šli na její první randu k nějaký bar, takže to bylo jenom náhodou. Jasně. Jo, přesně. Jo, tomu úplně rozumím. O Lobkovicích se vždycky tvrdilo, že se, nebo traduje se po celá století, že se, jestli něco, tak uměli dobře ženit. Ano. Jak se na tom? No momentálně nedělá moc dobře, musím si říct. Ale, co pak? Černá ovce rodiny? No to jo, možně jo. Uvidíme, co se stane, ale já jsem ještě jsem někoho nenašel, musím si říct. Takže pracuju na to. Jakože, jak se říká, single, jo? Single, no. Single. V čem je problém? Nebo nebyl no, být princem, že jo? Něco špatně. Já nevím, strávím se hodně čas. Já nevím, musím si dělat trošku víc. Musím si zpívat. Nespívám jako můj otec. Musím si říct, moc špatně se zpívám. Teď navíc, jestli bydlíte na tom hradě někde, že tam je zima? No tam je zima, takže nejsem na hradu. Jsem u nějaký byt, takže to možně nejde. Ale já nevím, musím si něco dělat. Já nevím, jestli vy máte nějaké doporučení. No já nemám ty zámky úplně. Aha, a nestudoval jsem to v Harvardu. Velký hvězda tady, no, to jo, show, ale... jako to nemám. No ne, to jsem se chtěl zvedat. A vy máte nějaké podmínky rodové, že to třeba musí být princezna? Vůbec ne. Nebo aspoň to pondelka, nebo tak něco? Ne, vůbec. Ne, a co, tak můžeme tady zkusit udělat seznamku. No ne, tak jaký máte požadavky? Tak ale zase, když půjdete ukázat tatínkovi... A co, jestli najdu... Nějakou vyvolenou, no, tak asi bude muset mít nějakou úroveň. Vás to bude posuzovat přísně, ne? No, vidíme. Já myslím, že... Tatínku má základní vzdělání, ale já jí miluji. Vždycky říkali, že můžu se najít kdokoliv taky. To rodiče jenom říkají. No, tak uvidím. No, možná, tak musíme to vidět. Já jsem jednokrát přišel... Pojďte. Tak koho jste přidal dobu? Ne, jednokrát já... Pamatuju jednu randu a pak jsem vrátil zpátky domů a moc nemluvila, ona se bála trošku, jako až jsem představil moji rodiče, a vůbec nemluvila a otec prostě říkal, jako já nevím nic o ní a tak dále a jako vůbec nemluvila ten celou dobu a já jsem řekl, no ale je výborná holka a tak dále a říkal, no tak musím trošku víc mluvit, já nevím, jako... No, ale jestli ona neříkala jenom sure a really. No, přesně, a to bylo ten problém, já myslím. Jo. Možná to bylo ten problém. Tak kam by tak jako zvete na první rande ty holky? No, to nebylo první rande, já jsem jako šel na pár rande a jsem si řekl, no dobře, tak já ti představím moji rodiče. A bylo to trošku šokující. Počkejte, jestli představujete všechny předky. Ne všechny. To je můj tatínek, dědeček, pradědeček. To by nešlo. Že ne, to první rande by nemělo trvat 12 hodin. Ne, nemá. To je dlouhý historie, to by nešlo. Kam až to představujete? Myslíte s mojí no, celou rodinu? Ne, no ano, svojí celou vaši rodinu. Ach, to je... Normálně musíme jít na nějaký prohlídku, jestli budu představit celou rodinu. Ne? Vidí přes ten historie, já myslím. Jo, takhle to máte. Takže asi normálně začíná. A vy to řeknete hned? Jako? Ukamžitě ne. Ne, vůbec ne. Já normálně... To jsem Vilém. A to je, co dělám. Každýkrát já vždycky... Protože... Není to...
Není to, protože není to, já jsem nic osobně nedělal. Dokonce já jsem rodil do nějaké rodiny. To neznamená, že já jsem jako úžasný člověk, protože jsem princ nebo něco takového, nebo protože mám hrad nebo palác a chci, abych lidi mě mají rád, pro kdo jsem osobně. Doufám. Takže vždycky nic neříkám a seznámím jsem někoho, nějaký bar nebo něco takového, nikdy nic neříkám. Ale pak je to překvapení možná. Dobře, a co říkáte? Tak většinou to je jedna z těch prvních otázek, co děláš? A pracuju s muzeje a kulturní... Aha, pracuji v muzeu jako hlídač třeba, nebo přesně, tak. No. A nic víc neříkám. A pak se zeptám o ní. A ona to všechno řekne? Přesně, a to je jako ten gentlemanský věc dělá taky. Je to lepší vždycky bavit s ten ženou trošku víc, co oni dělají, jako mít zájem o všechno, co dělají. No a pak mluví ten celou dobu a pak nemusím nic říct dokonce. A pak nenápadně zjistíš, že se jmenuje Lobkovic? Jo, ale jako to je těžko vidět. Jako já nic neříkám pro moc dlouho. A pak po jako 3 nebo 4 randy a možně to nějak vědomé a pak se říká, aha, proč neříkal jste nic? A já říkám, není to důležitý dokonce. To muzeu, kterým jsem tě provedl, drahá, to mi patří. Ty no. Obrazy za těch několik desítek milionů, to je moje. Přesně, ale jako... Nějaký kamarády mají rád hrát nějaký hry se mnou taky jako řekají věci jako tak půjdete k hradu později a lidi řekla, ona řekla co? Já říkám nic jako nepřemýšlí se o to. Takže je to vždycky překvapení, já myslím. To chápu. Ale zase na druhou stranu, abychom vám trochu vylepšili pověst, vaši podaní říkají, že se k ním chováte velmi benevolentně. Třeba je necháváte vyhrát v tenise. Samozřejmě, vždycky. To je dost ušlechtilé, musím říct. Musím. Musíte. No, musím, ale taky musím se pracovat na můj tenis, to je ten druhý problém taky, já myslím. Takže oni vždycky vyhrajou, protože jsou lepší, já myslím často taky. Já bych říkal, že necháte vyhrát. To zní okay, tak dobře, jako aristokraticky. Nechám to takhle. Necháte vyhrát. A vy takhle... Já vím, že si máte strašně rád tuším svého pradědečka, který dostal rod Lobkoviců do 21. století. Vy ano. Si potrpíte na sociální sítě a moderní technologie? A... Že když se řekne aristokrat, to zavání trošku historií. No, já moc jako nepoužívám sociální sítě, musím si říct. Jako, jenom abych můžu se zůstat v kontaktu s všechny. Takže Facebook? Facebook, jako jsem na Facebook, myslím, že mám nějaký jako stranu na Facebook, nějaký jako... stránku prostě tamhle, Instagram a tak dále a postuju nějaké věci, ať můžu se zůstat nějak v kontaktu s lidi a mluvím se jako jak provádím, zkusím se sdílet nějaké historie na té strany, ale a já radši zkusím si být osobně s lidi vždycky a taky jestli provádím, já jsem dělal všechny ty virtuální prohlídky během covidu, protože nemohl jsme mít jako paláci a všechny ty hrady a zámky a chtěl jsem si sdílet historie dál. A tak musel jsem ten celou dobu mluvit do telefonu a to nesnáším, protože, no, ale, a taky používal jsem trošku i sociální sítě pro ty prohlídky, ale neviděl jsem, jestli moji keci byly jako, fungovaly nebo ne na ty prohlídky. Tak nám ta aristokracie zhrubla, co? No, ale bylo to zážitek a bylo to dobrý, měl jsme... Lidi z 6 kontinentů, kdo připojili na všechny naše prohlídky a měli jsme víc návštěvníky virtuálně, než jsme měli ten minulý rok před covidu. Online, digitálně. Jasně. Jako samozřejmě je to stále jako těžký čas pro nás všechny, ale pro další kulturní instituce, ale aspoň mohl se nějak zůstat připojený a propojený s lidi. Chápu. Já jsem se někde dočetl, že vaší nejoblíbenější aplikací, bez které nemůžete být, je Bolt Food? Funguje to dobře. Jo? Funguje to dobře. Vždycky mám hlad a vždycky zapomínám jíst, jestli jsem u práce nebo něco takového, takže Bolt Food se používám často, ano. Kuchařku už nemáte, evidentně. Moc ne. Jiný, žijeme v jiný čas, bohužel. Žijete v jiný čas. No. Mhm. Takže a moc dobře nevařím. Často se vařím pro kamarády, oni to moc nemají rád, ale... Ale, a co byste pro ně neudělal, že jo? No přesně. A já zkusím se pozvat vždycky kamaráde domů a vařit něco, ale no, nejak si to podaří, ale no, nevrátí zpátky vždycky, taky na jídlo, já bych řekl. Chápu. A takže asi by měla umět vařit, ne, ta slečna případná? Takhle, Tinder znáte? Tinder znám. Jo. Znám. A
Já jsem to jednokrát používal a bylo to zajímavé. Já hodně jako neumím textovat moc a dělat ty SMSky, takže... Nedáváte jenom vlevo, vpravo. No, to a pak musím si nějak jako mluvit s ty lidi potom. A to napsat stačí, tomu. Napsat. No, přesně. A to, to moc nejde pro mě. Já začínám kecat s ty lidi, oni to nemají rád. Já nevím, nejsem moc dobrý přes SMS, musím si říct. Musíte jí prostě tu holku pozvat do baru. No, to bych bylo nejlepší. No, poznat lidi. No. Vy máte dvě sestry, ty mají taky takový problém se provdat? Oni jsou lepší, člověk. Jo. Oni to mají lepší. Jo, takhle. Ale jako... Princezny do víc na dračku. Přesně. Tak jako mám dvě sestry, takže mám Iliana, kdo momentálně tady žije v Praze taky. Ona vždycky měla dlouhodobý kamarády. Můj nejmladší sestru je momentálně v univerzitu a já nevím, co se děje tam momentálně, musím si říct. Ale jo, takhle, to nemáte pod kontrolou. No, nemám to pod kontrolou. Předtím to bylo lepší, až ona tady žila, protože mohl jsem známit. Kolik žije je? Ona je 20. No, to je mladý. Jako vždycky bylo to mnohem víc jednoduchý tady, protože mohl jsem se známit ty kamarády a říkal jsem, jak se máte, držel jsem ruku moc silně a kdyby náhodou byly nějaké problémy, mohl jsem samozřejmě mluvit s on a tak dále. A tam, ona je momentálně v Americe, takže to je trošku víc složitý. Nemůžu si tam letět a říct, hele, co děláte s mojí sestrou? Jo. Takže to moc nejde. A nemá rád mluvit, co se děje romanticky v její životě moc. Já o tom neradám. No ne, já začínám mít, rozumíte, strach, aby nám jako nevyhynuli ty Lobkovicové. No, přesně. Vaše dvě sestry nic, vy taky nevypadáte nic moc, že byste nechci ten rod? Musíme něco dělat, určitě. Ještě má, hele, je mě 27, ještě mám trošku čas, takže doufám, že to dobře dopadne, ale uvidíme. Ne, že bychom nějak pomohli třeba. Já nevím. Vy máte syna, ne? Tak pro moje děti je William obrovský vzor, protože moje děti chodí do stejné školy. Ježíš, tak ať je to příbuznej, proč vzor furt? Tak naš mojí míně je 12. I když je teda výškou, už by se ti, aby ti dorostla, možná i přerostla. Ale William opravdu je takový na té škole, je takový jako vzor. Slušný, gentleman, dobře se učil. Takže jako si myslím, že budou zástupy. Tak jsem rád. Zástupy tak slyšel jste to tady, no. Tak ale jako můžou se hlásit do zástupu na konec fronty? Dobře, uvidíme. Jak ta fronta je zhruba tak dlouhá? Já myslím, momentálně není. Já jsem neřekl, viděl žádný frontu, já myslím. Ne, já nevím, co nedělám správně. No a že byste si nějakou kancelář na to otevřel? Lobkovický palác, kolik to je číslo? Jirska 3 u Hradu. A v nějaký návštěvní hodiny? No, já tam pracuju každý den, takže jestli chcete tam... A když toho nic nebude, poslechnete si Beethovena. Přesně. Je nejlepší taky. Já myslím, že Beethoven je lepší než já. Já myslím. Máme tam skvělou muzeum a dokonce, jestli to nedopadne se mnou, aspoň můžete užít ten historie. Až doposloucháte Beethovena, můžete se seznámit s princem Williamem. Přesně. Říkám to správně. Fajn, říkáte to. Já vám děkuju. William Lobkovic.